zimských prázdninách ja dostanú od ľudového Kubána pojes přesadené do Kulova. Ve Kulove by jen kolega, když jsme ještě svojbu a žádné bydlení. Tak se oni naju zamenili. Kulove to potom dere bežalo. Jedné leto, potom je se započalo druhé služné leto a oko názemských prázdnin dobiach Jana Rönšlano, dokud my v našej riadovni samo v bydlenskej svina ústave takých rôznych kurjakov, když bychu jenom ze cigaretu v hubě a tež první úsledk, první tuberkulóze. A dobiach my šice na přepetované a se oni po mě tež nešto namakali a bych ja ze šulstva von. Vlastně ja bol letové hojárny, tuberkulózu a potom nesmieťach strótne jazd do praxe.